Bojíte se rakoviny kůže? Nepodceňujte melanom. Choďte na pravidelné prohlídky. Incidence kožních nádorů se v České republice v posledních desetiletích více než trojnásobila. Každý rok diagnostikujeme přibližně 2000 nových případů melanomu a více než 22 000 ostatních kožních nádorů. Objevují se u stále mladších věkových kategorií a melanom zaujímá mezi nemocemi lidí produktivního věku velmi významné místo. Na vzniku kožních nádorů se podílí genetické dispozice, kožní fototyp a zejména intenzivní a prudké neopatrné slunění. I když v posledních letech došlo k významnému pokroku v léčebných možnostech kožních nádorů, zůstává stále nejúčinnější a nejspolehlivější léčbou včasná diagnóza a včasné chirurgické odstranění. Základem primární prevence, tedy snížení incidence kožních nádorů, je potom dodržování zásad správného opalování.